Předáním cen nejlepším družstvům vyvrcholil ve Valdštejnské obrazárně Chebského muzea již třetí ročník dětské soutěže o nejkrásnější kraslici. Letošního předvelikonočního klání se zúčastnilo celkem 11 tříd, které reprezentovaly jak chebské, tak základní školy z okolních obcí. O pořadí jednotlivých soutěžních týmů již tradičně rozhodli svým hlasováním návštěvníci Chebského muzea, které celou akci uspořádalo. Hlasování se zúčastnilo celkem 1351 návštěvníků Chebského muzea a hlavní většina těch návštěvníků přišla v sobotu, kdy tady probíhal ten náš tradiční velikonoční jarmark. Třetí místo za 187 obdržených hlasů nakonec obsadili se svými miniaturami ve vajíčkových skořápkách žáci Lupské základní školy. Pouhé tři hlasy navíc stačily osmákům ze základní školy ve Skalné, kteří se do soutěže přihlásili s tradičními cibulí barvenými kraslicemi na získání druhé příčky. Jednoznačně největší úspěch měli u návštěvníků muzea vajíčka zdobená omotanými bavlnkami, vyrobená dětmi z 8. a z Chebské druhé základní školy, které získaly rekordních 471 hlasů. Vlastně museli jsme prostrčit do vajíčka nitku a potom jsme pořád omotávali kolem toho vajíčka. Bylo to hodně složitý, protože se muselo vlastně ty nitky dávat úplně těsně k sobě a trvalo to strašně dlouho, to jedno vajíčko trvalo tak hodinu udělat. V pořádání podobných akcí chce Chebské muzeum pokračovat i do budoucna. V průběhu prosince by se zde měl uskutečnit již čtvrtý ročník tradiční soutěže o nejkrásnější vánoční stromeček, který by mohl být navíc premiérově rozšířen také o soutěž dětmi vyrobených betlémů.